Anyways, Viktor Šínů. Myslím, že tu písničku jsem slyšel, protože to je předpokládám z toho, ne? Alba novýho, ne? Myslím, že jo. Takže jsem ji pravděpodobně slyšel, jenom si ji tolik nepamatuju. To nový album mě actually i docela bavilo, takže jo. Jsem ready asi, jsem ready a předpokládám, že to bude velmi high budget klip, viděl jsem nějakou malinkou část a vypadalo to sick, takže let's go. Directed by Flash Faker, D.O.P. Beckham Hoty, shoutout. Mission nebyla. Ej jo, se dívám na nový Star Wars, halo? Říkáš si ujde to, nemáš love do konce měsíce, ale stejně nějak půjde to. Love jsou dopamin, tohle je tvůj detox, tenhle ten vlak jede na depo. Rhymeským je velmi pěkná, to je to začáteční. A ten záběr je úplně insane, halo, WTF. Jakože, nevím, jestli tohle, jakou technikou to je dělaný, jestli to je green screenovaný, nebo jestli nějaká třeba virtuální projekce, že to je taky poslední dobu velmi častá. Takže tak to není, nejde poznat, co z toho to je, to znamená, že to je udělaný dobře. Dopamin, tohle je tvůj detox, tenhle ten vlak jede na depo, nenechej mladý se nadechnout. Jeli točit klip do vesmíru, ne asi. Jsem viděla trochu peněz a koupit si Louis Vuitton, protože jsem měl včera za play monitor a byl ten týpek, co to všechno má. Anamorphic objektiv. To je jenom jakoby poznatelný, rozeznatelný podle toho bokehu, podle toho rozostření tady, jak to je roztažený do vertikálně. A vypadá to hrozně smooth a krásně, úplně lahodně, dobrý. Louis Vuitton, protože jsem měl včera za play monitor a byl ten týpek, co to všechno má. Do 5 roku budu takhle vypadat já. Chtěl jsem si koupit byt, ale je zavřený krám. Spíš jsou drahý jak svině. V tom případě mi systém může poholit kár. Jedeme dál. Chudý chtěj peníze, bohatý klid. Ej jo, co to bylo, já to viděl, ej jo. Damn. Hot, tak jo. Tenhle track je jeden z mých nejoblíbenějších z alba minimálně tématem. Jo, baví mě to. A já skočil jsem do toho po hlavě, je to fakt trip. Okolo mě sama hyena, nikdo kolem tebe ti nedá nic. Nabídnou ti maximálně tak pohlavní styk, ti myslím, že tě chtěj vyjebat, já a můj bro. děkujeme za klarifikaci, Viktore, děkujeme. Chci říct, že tě chtěj vyjebat. A ty záběry jsou tak krásný, ježišmarja, mám fakt pocit, že sleduju film. Tady je taky velmi hezký kontrast barev, prostě klasika Orange and Teal, to tady teď mám i já. Malně tak pohlavní styk, ti myslím, že tě chtěj vyjebat. Já a můj bro jedeme pade na pade split. Najdi si zmrdy jako city, abyste viděli víc než na 2 týdny v létě o prázdniny split. Budou ti postupně odcházet od tebe pryč, bude to zkoušet i na... Tam se předpokládám, budou jakože 3D nějaký blender animace a jsou velmi smooth a pěkný. Bude to zkoušet i na city, abyste dobili planetu, stačí mi... Ten color grading je taky absolutně nádherný. Fakt krásný, vidím nějaký trošku modrý v highlightech, neboli ve světlých částech, v té postprodukci vidím anamorphic objektiv, no prostě je to lahodný. Mít na konci za sebou ty zmrdy 3. Dívej. Jak to funguje? Ha? Já se snažím jako zjistit, na co se dívám, jakože okolo toho a respektive jako co je ten otvor. Velmi surrealistické, ale to cool. Jak se u nás víc nestrácí, takhle to tu u nás vypadá. Vypadá jak záběr z 2001 Space Odyssey. True, docela jo, docela to vypadá jak ze Space Odyssey. Oh my god, tohle je Blade Runner type záběr, Jesus, ok. Hezký Dutch angle, neboli nakloněná kamera, aby to vypadalo víc dramaticky a možná víc trošku surrealisticky. Ty barvy, ok. Barvy! Viděl jsem Viktor Sheen referenci ve Viktor Sheen klipu. Co měli jste to? Yo.
Nenávidím to a miluju to. Jestli tu hru neumíte hrát. Zase Orange tady opět. Kámo, ta práce s barvama v tomhle klipu je insane. Zase Orange and Teal prostě ale nádherně zpracovaný. Hrát, takže z ruky do... On to ventnul. On to reálně ventnul. On je megasus. Hubě jako kár, asi rád, že máš volný víkend. Máš pocit, že utěká to s každým rokem, ty z nich chcípaj. A do toho všeho dítě. Real shit. Vítej, nemám čas na to myslet na piču. Zase barvy prostě. Barvy! Noviny, musíme to pořád točit. Demen, co dělá muziku po večerech a neumí ani noty. Nedostal jsem žádný support, jsem venku a doma měl piču jen hroty. Taky neumím noty už, no. Mama, koukej mi zej roky, tým, co se chtěl být, se teďka chce fotit. Jedno, co řekl ti vzor, jedno je, jaký máš kar... Je to tak, že ten odraz je něco jinýho? Není, ne? Karty, jedno, co řekl... Okay. ...ti motivátor, nejspíš to, že budeš karty. Upíči na mě všem, že je to být... Tohle další charakteristika velká anamorfických objektivů, ten krásný lens flare přes celou obrazovku, který úplně... ...je to být a opět se chtěli by hrát si, všechny je nakonec sežere... Tohle taky krásný záběrek, je to u té země a máme tam ty vodící čáry, které nám vedou oko, je to velmi nice. Hlína, užívej poslední party. Dívej, jak se u nás výsny ztrácí, takhle to tu u nás vypadá. Kolikrát sednu sám, kolik mám ještě času, než mě si v tom spolitá. Bo mi padej hraje hudba, tančím, takhle to tu u nás vypadá. Jedno, jestli chudák nebo star, jiný star. Ale ne, ale ne, ne, Viktore, nedělej to, ne. Co tam hraješ? Fiddlesticks, Nami, vidím, Treše, vidím, Jinx. Přesně, on se ho snaží varovat prostě. On se ho podle mě snaží varovat. Nezapínej to, nedělej to, Viktore, nedělej to. Lívni tu hru, dokud není pozdě. No, people leave. Lolkař reaguje. Asi. OK. Nádherný klip, jeden asi jako z nejhezčích českých klipů, který jsem viděl. Takže to je fakt nice. Barvy!